Abych prořek moc to neutíkalo, pro mě měli jsme náročný 4 týdny a jsem rád, že už to konečně vypukne. No. Letos to bylo ostřejší určitě. A jako připravovali jsme se na všechno, jako celý systém jsme brali od začátku, jako opakování ve škole, takže doufám, že jsme nic nepodcenili a bude to dobrý. No tak my jsme se snažili, bude hrát to v tempu ty naše tréninky a měli jsme 4 zápasy, aby jsme měli ten instinkt zápasový udržený. Museli jsme to doprosit při trénincích. To množství těch zápasů jsme měli menší než ten soupeř teďko. No a už se těšíme na ten první zápas. Hrajou disciplinovaně dozadu, umí využívat své šance, mají tam spoustu zkušených hráčů, i co se týče z extraligy, takže určitě to je strašně těžký soupeř pro nás. Vycházejí z dobrý obrany, hrajou zónovou obranu, snaží se držet soupeře na vnější straně, brání dobře střední pásmo, a když jsou v útoční třetině, tak jsou tam docela silný, mají někoho před bránou, to je tak zhruba všechno. No tak já si myslím, že bychom měli být favoriti, no. Jako my s tím nemáme žádný problém. Když chceme hrát svoji hru, ať už tady byl Třinec, nebo tady bude teď Zlín, tak my chceme hrát svoji hru. Každý zápas bude začínat 0-0, musíme 4x porazit, to vše.